Jejda, Ondro, nějak se ti z té mašiny kouří, jen co jsme vyjeli. No ale raději, pěkně po pořádku. Takže začneme raději tradičně. Ahoj přátelé a kamarádi, tak tady máme další video z mé dílny. No a dostal jsem pozvánku od Ondry a Martina, že prý vytáhnou Dněpry a trošku se chcou projet, takže jestli nepojedu s nima. A oba mě uklidňujou, že odtahovka je prý zajištěna, takže se není čeho bát. No tak u téhle srandy samozřejmě nemůžu chybět. A Ondra ten začíná hned, tak už nějak tradičně, že musí k zelené pumpě, protože Dněpru trošku vysklo v hrdle. A proč zrovna k zelené pumpě, nevím, nic mě nenapadá. Ale v momentě, kdy vidím zelený skutřík, mi to dojde. Prostě zelené motorky a podobné věci tankujou na zelené pumpě. Já mám červenou Javu, tak tankuju na červené pumpě. No a kdo má žlutou Yamahu, tak ten musí k žluté pumpě. A jak to mají ti ostatní? No ti to nejspíš dolívají z kanistru. A doufám, že mají tu správnou barvu. A zatím, než dojedeme k Martinovi, tak vám povím, jaký byl vlastně na dnešek plán. Martin měl přijet za náma, měli jsme vyrazit na Podolanky, no ale kluci si usmysleli, že by nám rádi dělali baťušky, takže je všechno jinak a my s Ondrou míříme k Martinovi. Ale to nevadí, o Podolanky nepřijdete, ty vám ukážu třeba v nějakém dalším videu. A hele, i tady mají čapí hnízdo. No a když dojedeme k Martinovi, tak se ty plány zase změní. Původně bylo v plánu, že popadneme v Oloďu, Andreje, a zajedeme se podívat k naší legendě Františkovi. Jenže po telefonátu zjišťujeme, že František není doma, že slaví narozeniny, takže budeme muset vymyslet něco jiného. A Františku, tobě přejeme hlavně pevné zdraví, aby si s náma mohl ještě hodně let brousit ten asfalt na své motorce. Takže plán B už je taky v háji. No a já budu mít alespoň čas pořádně si prohlédnout novou čtyřkolku, kterou si Martin pořídil. A Ondra mezi tím stihne vyčistit svíčky, nastavit karburátory, no a možná ještě nějaké další věci. A hele, Ondra na tom Dněpru nějak frajeří. Dělá nějaké ty podivné tanečky. Ondro, nefrajeř. Vždyť tohle, to umí můj stín. Ale teď vám ještě budu muset něco povědět o té čtyřkolce. Martin má novou čtyřkolku. Má to nožní brzdu, má to ruční brzdu, nevím, možná čtyřpístkovou, ale nemá to motor. Ale Martin ten určitě něco vymyslí. A o jaké čtyřkolce je to vlastně řeč? No, je to kočárek. Martin si pořídil kočárek, neboť se stal otcem krásného klučina. K sakru, něco bylo špatně. Takže raději znovu a lépe. Martin a jeho paní se stali rodiči
Mají nádherného kluka a proto posíláme oběma krásné gratulace. Tak, a jsme tady. A pojďte se tedy podívat, co je třeba všechno udělat, aby Dněpry mohli vyjet. Tak jste to viděli a začíná nová hra. Myslím, že se jmenuje štafeta. Voloďa vyběhl pro štafetový kolík. Donesl ho Ondrovi. Ondra, ten plní další z úkolu této hry. No a my s Martinem opravdu moutně fandíme. A poté, co Ondra splní svůj úkol, převezme štafetový kolík, pro změnu zase Andrej, a donese ho do cíle. A tak poté, co jsou bonusové úkoly splněny, můžeme konečně nastartovat a vyrazit se projet. Jedeš, potvoro? Ta moucha mi normálně oslímtala objektiv kamery. No, dneska se prostě dějou věci. A jelikož k Františkovi nemůžem, na Podolánky je to přece jen o něco dál a stíny už se začínají prodlužovat, tak se nakonec domluvíme, že si projedeme jenom tady po okolních vesnicích a po místních kotárech. Alespoň jsme už v pohybu. Už mi bylo horko. Kluci ti jedou jenom tak nalehko. Ale já vždycky říkám, raději budu spocený, než od asfaltu odřený. A je to tady, místní kotáry. No, prostě ten asfalt už by tady potřeboval vlastně nový povrch. Ale jak vidíte, všechny tři motorky si s tím umí docela poradit. Zdá se, že jsou na to stavěné. No a jezdci, ti tady v okolí mají bohatý trénink, protože těchto rozbitých cest je tady spousta. A já jsem si chytře před jízdou přitvrdil úplně natvrdo zadní perování. Kdybych to byl tušil, kam nakonec vlastně pojedem, tak bych na to ani nešáhl. A vida, slušnej plechovkář, raději nás pouští a počká, než projedem. No, vždyť ono je to s motorkářema úplně stejné jako se srnkama.
Když uvidíte srnku, nikdy nevíte, jestli za ní neběží celé stádo. A u motorkářů je to vlastně podobné. Blíží se moje oblíbená část s krásným novým asfaltem, ale dneska jdu s klukama, takže to nebude žádná pila. Co to? Vždyť jsme se domluvili, že zajdeme ke kostelu. Dneska nám ta logistika a komunikace prostě nějak vázne. Koukám do zrcátek a za mnou pusto prázdno. Tak to se nejspíš budu muset otočit a vrátit se, protože kluci to na kopečku zapíchli. Ondro, udělal jsi mi radost, chci plotit to. No a protože karma je zdarma, tak mi to při otáčení chci plotaky. Ale to vám tady přece nebudu ukazovat. Raději jsem to vystřih.
No a zase tady máme kotáry, ale nešlo se jim vyhnout. Jedeme na letiště, dát si tam nějaké to kafe, nebo tak něco. Tak a jsme tady. No a musím říct, příjemně mě překvapily ceny nápojů. To se dneska už tak nevidí. Hlavně ne tady, v tom turistickém kraji. No a teď se podívejte dobře na Volodu. On se drží takového kruhu, stejně jako Andrej. A oba dva mají krásné pruhy na dlaních. No a Ondra první, co udělá, tak si lehá pod motorku. On to má takhle ve zvyku. No a tak jsme se chvilíku na letišti zdrželi, pokecali. No a závěr neděle se pomalu blíží, takže je čas vyrazit. Ale Ondra má obavy, že mu to kolo zase trošku uteklo. Tak já si vezmu Andreje. Už jsem asi tak rok a půl nikoho nevez. Takže vlastně je to taková premiéra. No a Martin, ten už z Friedlandu pofičí s Volodou přímo domů. No a Andrej, to ještě neví, ale bude muset dojít 15 km pěšky. Ne, samozřejmě kecám. Ondra se o něj postará. Aby taky ne, vždyť s ním jedeme jenom proto, protože se bojí, že bude muset vyslat nějakou motospojku někam pro pumpu. A tak tu máme poslední výhledy do krajiny. No a taky poslední rachot motoru. Obzvlášť Martin, ten má ty výfuky perfektně naladěné. Ondra, ten s tím ještě bude muset něco udělat. A já jsem se toho kravalu na nějakou dobu vzdal. Když se jezdí delší štreky, tak potom z toho bolí hlava. A tohle video, to je sice taky trošku delší. Ale co s tím naděláte, když nás to prostě baví? A na závěr takový malý bonus, dívejte se. Ondra, ten už si motorku opravuje i za jízdy. Buď šteloval karburátor, nebo si držel svíčku, aby mu při té jeho velké kompresi nevystřelila z válce. No a tímto bychom mohli tuhle jízdu zakončit. Takže mějte se, jak nejlíp umíte, jak říkám já. A zase někdy příště. Ahoj.